Tak a dalším členem, zástupce sedmé hradmoci, Michal Lamčík. Už ho připravili. Víš, co mají? Má to flašku. Michal je blízko hubí. Jedna. Dobrý. Dobrý večer, milí Štěpáni. Jmenuji se Michal Lamčík, jsem ze Starého Města. Pracuju jako redaktor ve Slováckém deníku. Do folkloru jsem se zamiloval v 15 letech. Začal jsem v Hradišťánku, v Dolině. Nyní hraju na country v cymbalové muzice Rubáš v Kuklovicích. Tady za členství vděčím panu Jiřímu Uhlíkovi, za což moc děkuju. Moc se těším na to, až se s váma poznám. No a co ty baví ještě? Ačkoliv jsou obdivovatelem ženské krásy, zvláště na těch správných místech, tak jsou velice rád, že dneska tady mám zákaz. Tak děkuji za vám a těším se. Tak, tady máš Lukáš, Michale, gratuluju a budu naším obdivu místa. Máš dva pasíry? Obdivu, jenom dobré.